Máme za sebou karlovarský downtown, což je vlastně poslední závod celý téhle downtownové série. Dráha ve Varech patřila k těm delším, spoustu překážek, hodně šlapání a pak vlastně nálet do města, kde byla super atmosféra díky divákům. Super na této sérii je to, že dostaneme vlastně horský kola do města, ty lidi to můžou vidět tady. Je to super odprezentovaný, takže doufám, že do příštího roku odladíme mouchy a pojede celá tato série dál. Dneska v Karlových Varech.